OK, let's go, vítám vás u dnešního let's play 7. epizody na Need for Speed Underground 2. Dneska bych rád pořešil tenhle ten prasošpek, co mám na těch krásných vinylech, ještě zbytek toho žlutého blesku z předchozích vinylů. Udělal zase pár procent hry navíc a zase vyhrál nějaký závody. Mimochodem, právě teďkon v čase 8.51 se mě renderuje jedno video z Minecraftu, který bude hned záhy na YouTube a hned po něm bude následovat tady to. Takže vinily. Mid layer. Hey yo, chill, man. Why don't you kick some of that? You know how you do it, man. It's a trip, people don't even believe what it got. Nemůžu to nějak odstranit, nebo já nevím. Riders on the storm. Oh, ne, zpátky. Riders on the storm. To mám jako, říkaj, vinyl. Mid layer je jedna. Aha. Tak já to změním rovnou. Do frasa ještě si tak, jo, tohle to jsem tam. A proč je tam pořád ten podělaný blesk? Počkat. Ten blesk? To byl lightning set. Tak já nevím. Tak já ho tam asi teda zatím nechám. Tak já ho tam asi hold zatím budu muset nechat a vyměnit ho, až budu mít lepší auto, no, ale je to aspoň trošku. Je Spiderbite! Black Betty! Ho! Tuhle písničku mám tak strašně rád. Vždycky mě tak jako příjemně naladí, natchne. Vždycky mě nakopne do toho let's play, že si asi dám jeden závod. Takže je to inspirace pro to, abych dodělal, abych vydělal peníze na další auto. Líp na nějakou Supru, nebo na nějaký Skyline, nebo Audi A3. Prostě nějaký lepší auto, který už nebude takhle, nechci říct trapný, abych neurazil svého Peugeotka, ale prostě, nebourej, tak nic. No, menší fail, ale tak. Prostě, aby ty let's play, už jsem o tom mluvil, aby to prostě bylo trochu zajímavější, abych furt nejezdil s jedním a tím samým autem a aby se trošku taky měnil vzhled těch miniatur na YouTube. Mimochodem hrajeme na 3 kola. A já zase jedu strašně rychle. Oh! Co pojebal? Tak já to budu muset vzít asi tudy má. Jo, dobrý, to bych měl dát. Teoreticky, ale jo, to dám. Teda, ale držej se mě jak... Já nevím co košile, ale... Jo, jak třeba slimák košile. Já nevím, jestli někdo ví, jak se to říká správně, ale ne, nechci to říkat. A já mám zase málo FPS. Centrálu nedostatek FPS, udělejte s tím něco. Aha. Jo, dobrý. Ale ne, zase to klesá. Oh, já tak tuhle trasu nenávidím. Zapomeň na to, že by se byl předem. Oh.
jo, jsem slidenul. Takže... Ale nevím, co se stalo tomu, co je úplně vzadu, jestli vidíte na minimapě, protože ten je hodně pozadu. Oh, jsem trochu zlepšil čas. Tak, naštěstí už se FPS drží na 25 až 31. Takže mělo by to fungovat naprosto skvěle tyhle ty věci. Jo, a jestli prohraju tenhle ten závod, tak mu to kašlu, protože mě se to nechce jít pohled. Já tak tuhle tu trasu nemám rád, tyhle ty kuličky jsou tak blbý. S prominutím. Tak. Oh, dobrý. Jo, dobrý. Tak. A já tak nějak nevím, jestli je tato hra na motivy rychle a zběsile, nebo jestli je rychle a zběsile na motivy této hry. V každém případě jsem tam našel prvky v obou. Takhle, ve obou jsem našel prvky. Takhle, v této hře jsem našel prvky toho filmu. A v tom filmu jsem našel prvky té hry, takže... opravdu nevím, co teda tím chtěl autor... Au, já ho přeletím, dobrý, ani jsem nemusel. Těsně jsem se mu vyhnul. Proti mě nějak jelo auto a... Jo, dobrý, takže kolo... Zajel jsem to za nějaký 3 minuty 54. No, Eclipse Sentra Skyline. Opravdu... Peugeot 206 už začíná být docela zastaralý auto a tyhle ty věci, takže já se hned podívám na tohleto. Takže, dodělali jsme 15% hry. Tenhle ten sloup mi nedá pokoj. To je neuvěřitelný tohle, takže... Já si zajedu. Kam si zajedu? Já si zajedu ne nějaký můj oblíbený drift. Já si zajedu nějaký ten pár. Tak, jeden z mých nejoblíbenějších závodů. Tak jo. Nevím, si dlouho nahrávám. Ty vole. Ho, Ford Mustang. Nedoufám, že si koupím, protože to je docela dobrý. A ten Lexus taky docela půjde. Cože, on je někdo ještě přede mnou. Ty vole, on má 13 000, to jako nic moc, takže já budu muset trošku přidat a přestanu to komentovat a abych se víc soustředil, takže od teď bez komentáře. Tak samozřejmě někdy do toho něco kecnu, ale prostě musím se soustředit, tak nebudu moc komentovat. Takže zatím se držíme na 36. No.
Oh, 9000 a já to musím ztratit. Jsem taky kokot. Tak Filip se za mnou drží už jenom těsně. Ne, je to dobrý, dobrý. Filip pořád tak nějak zvládá, ale já zvládám pořád líp. Ale teďko, jakmile dám více jak 9000, tak prostě... To je jedno. Tak prostě to musím sfejlit, že jo, ale... Znáte to, neuděláte nic. Oh, ne, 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 dobrý. Možná, že v tomhle tom kole budu mít i... Ne, nebudu, neměl bych mít 100 000. Takže... Já už to dělá. Ještě 18, 17, 16 sekund. Tak já už na to asi zkašlu, jo. Bych to tak nějak dojel do toho cíle. Nebo... Jo, to... to dojedu, jsem tady lidi, jsem tady. Takže moje skóre jde 89134. Takže, Mustang GT, je, já bych ho tak chtěl. Takže, já si hned podívám, kolik jsem udělal procent hry. Jinak, už jste určitě viděli ochutnávku na Trap's Vengeance, kdo mě trošku sleduje, tak doufám, že se líbila. A chtěl bych říct, že co byla ochutná, že co budu nahrávat po prázdninách Trap's Vengeance, už vám to slibuju celý prázdniny, tak by bylo docela fajn. Pardon. Já ani nevím, jak to ze mě vylezlo, ale... Já se stydím. Ale op, to se nestává moc často, že se stydím, ale to neřešte. Co jsem to chtěl? Chtěl jsem říct to, že i když budu nahrávat na Trap's Vengeance, takže budu samozřejmě udržovat tak nějak v poměrně dobrých mezích i tuhletu sérii. Takže se nemusíte bát, že byste přišli po své oblíbené závody. Po uliční. Ten prasošpech mě tam tak štve. Tak. Na nejvíc zase to je také Kelika, takže... Perdos. Sahra N. Hyundai Coupe. Tak. Tak, loadinguj, loadinguj. Jo, dobrý, tyjo, já už jsem selek, že jsem si koupil jiný auto, to by byl fail, failu prostě, ale... Prostě nechci si kupovat jiný auto do kavadí, mít. Dáme si tady jeden spray. Oh, ujebál. Kde je ten spray? Tady jsou jenom informace. Já tam jdu blbě, já projet tam skrz tu klikatou uručku. Jo, přesně skrz tuhle. Je hele, o tom jsem nevěděl. To je dobrý, tak to zkusím. Skrytý závody možná dávají více jak normální, tak... Prvé dáme tenhle ten a potom teprve dáme nějaký jiný. T
Tak, myslím, že právě na mě už dlouho nikdo mít nebude. O ne, 13 000 v prdeli. Za co, pane bože, za co? Dál to neumím. Umím, ale radši to nebudu zpívat, protože to asi umím i blbě, ale... je to na 3 kola. To bude pálka, kterou jim tam dám, já se tak těším. To se budou divit. Jeď, tak. Jinak, chtěl jsem se omluvit za ty 3 díly failů. Teda za ty 3 sfailený díly, první 3 díly týhletý série. S tím zvukem, protože za prvý bylo to teda z tými lenosti, jak jsem říkal, udělat tu nultou sérii na prošetření toho zvuku, ty vole. Někdo je těsně za mnou, ale... Nějaký Karl, ale... Taky já bych to udělal do asi 1 dílu, nebo 2 díly, možná ten 1 díl by byl jenom sfailenej, ale prostě já vím, že jsou skvělý oba dva zvuky, ten můj hlas i ta hra, prostě ta hra má naprosto skvělou muziku a naprosto skvělý ty zvuky a je to udělaný dost realisticky. Tak, měl jsem 80 807, což není zas až tak špatný. Tak 16%. Je hele. Punk Revolve. Punk Revolve. Takže... Já si dám tenhle ten závod, co zrovna tuhle tu trasu mám docela rád, šupnu si s rukou. Bude zase sranda, podívám se, kdo proti nám stojí, ty vole, Mazda RX-7, Audi TT, Toyota Supra, nebo Mazda RX-7, kterou má, myslím, jsem úplně jistý, ale můj Peugeot je pořád rychlejší, teď se mě myhla trošku ve spodku značka, jaký nějaký z těch, už myhlo, a je zrovna, že tohle písničku mám rád. Tu dlouho zrovna nedával. Yeah.
Jo, takže Eclipse, a nebyla to RX 8, ale 240SX. To neřešte. Takže právě jste slyšeli můj ječák při zpěvu. Ano. Já si upravím sluchátka. Ano, to jsem byl opravdu já, nemýlili jste se. Mimochodem, jsem docela hrdý na svůj Minecraft teďkon dneska, protože za celý jeden díl mě to ani jednou nedibnulo. To jsem opravdu vděčný. Nevíte jak, protože to bylo vždycky strašný. Program Minecraft neodpovídá. Odeslat zprávu o chybách. No samozřejmě, že se to při této zprávě o chybách zabugovalo a konec, že jo. Takže já musel restartovat celý počítač, teďkon samozřejmě se mě nenahrály všechny savey, takže jsem byl třeba o pár kroků vzadu a musel jsem to dojít a vzpomínat na hlášku a no prostě na to, co jsem tam říkal. A nebylo to ono, takže jsem prostě rád, že tenhle ten díl probíhal celkem v pohodě, když byl trošku nudnej, no. Haha, svinárna. Tohle to jsou prostě natvrdo závody, holka, to se nesmíš divit, ale... Ty vole, o čem to mluvím? Teda, jak to o tom mluvím, ale to neřešte. Mimochodem je to na dvě kola, naštěstí, ou, teď jsem málem pofejlil. Ale znáte to, bylo i hůř. Ou, jsem odřel spodek. Pojebal. Odřel jsem levobok. To je. Já si vzpomínám, když jsem to prvé hrál u Strady, jak to už jsem to tak nějak začínal umět a tačka přišel ke mně, kouká tak na mě, jak tam jezdím s tím autem a takový, ty vole, slib mi synu, že takhle v životě nebudeš jezdit, protože když viděl, jak šíleně tam dokážu jezdit, tak prostě... Myslím, že se mu jeho pleš poněkud opotila. A on sám se stal poněkud... no, to je jedno, ale... Myslím, že on mě začal mít celkem strach, protože on tyhle ty věci jako ovlivnění dětí her, hrama a tyhle ty věci bere celkem vážně. Mimochodem, kolo hlavu jsem zajel za 2 minuty 20. Takže... To není až tak strašný. Tak... Je, yeah, hele! Chubě GTI Magazine Cover Opportunity, jo. Dobře, takže tohle to udělám... Jo, povídej, klidně. Takže tohle to uděláme až někdy ke konci videa. Já se podívám, mám 16% pořád, takže... Ne, tak to asi neuděláme ke konci videa, uděláme to teďkon. Protože, a ono je to docela daleko, no co se dá dělat? Ale... Aha. Dobrý, hele, šipko, tak dobře. Dejme tomu, že seš adaptabilní. Nemám ti to za zlý, ale když už jsem se otáčel, tak se konečně neotáčej ty. Tak. Oh, ty vole, já ho neviděl. To je tak, když se nejezdí v takovým pruhu, jakým máte, ale to neřešte. To je stejně, nedokážu si představit, že bych v normálním životě jezdil takhle prasecky, to prostě nejde. Oh, navíc, pořád leštit to auto. Navíc pořád ho překytovávat, přelakovávat, fuj. Dobra, teďkon jsme to dělali jednou s tátou a to ještě nahrubo a... Dejme tomu, že... No, nechci říct, že mi to nešlo.
ale že je, to nebyla práce, kterou bych si vyhodil. Já mám zase málo FPS, tak já to na chvilku. A znova to zapnu. Takže mám tu zase nějaký víc FPS a znova jsem to zfailil, takže... Doufám, že už se to nebude tolik lagovat. Jo, aha, to je dojížděcí. Tak dobře. Kam pak máme dojet? My máme dojet až sem. No, to je radost. Není zrovna nějaký krásný místo, tak to nebude asi na nějaký moc kontrolkárování. Tohle to je stejně docela divný město. Prostě. No prostě město na závody. Co bychom si měli říkat, ale... Je to... Myslím si, že je to dělaný přesně tak, že udělají určitou síť dráh, určitou síť těch tratí a potom do toho dosazovali ty domy, jo, ale... Ty vole, já mám ještě... Já maličko přidám na rychlosti. Tím. Ale... Je to, tak... Ty vole, to možná ani nestíhnu. A jo, to stíhnu. Oh, to jsem pojebal, to nebylo dobrý. 33 vteřiny, to je radost. To je vlastně ještě půl minuty. To je celkem v pohodě. Dej? Ono je to v té uličce, kurva fix, pardon. Kurva, kde je ta ulička? Tady. Sláva, jeď ty vole, jeď. 10 vteřin, 9, 8, 7, no sláva. Jsem to stihnul jen tak ale. Oh, dobře. Les plus bez, gentes aliage, son de sortie. Je le numero uno du tuning en France. Jo, to je francouzský, takže super de gete imag. Les matières camps teste. A hele, francouzsky neumím pomalu ani číst, ani vyslovovat, takže já to radši nebudu moc číst a rozebírat a odentruju to. Myslím, že teďkon, jestli se někdo umí francouzštinu, tak se omlouvám za ty prasošpeky, protože já sice do Francie jezdím rád, ale ten jazyk se nechci učit moc, protože já bych na to asi neměl povahu. To je jedno. Takže, kolik máme procent? Máme pořád 16% ze hry. To je radost. Co to dělám? Takže když mám pořád 16%. Pořád 16%. To je radost. Počkat. Co bych mohl zajet? A já už vím, co zajedu. Já si dám URL. Ultimate Racing League. Takže... Trochu failil. Hotel Plaza. Co poněkud podělal. No, ale... Co se dá... What the fuck? Teď jsem nepřímo pochopil, co po mně ta hra chce, ale... Jo, aha, já tady můžu si jet dát. Jo, tady si dát. Ale oblok dál. To je radost.
Jo, to by mělo být docela dobrý. Ale myslím, že to už bude ten dvouetapovej. Teda určitě by to mělo být ten dvouetapovej, já to potom zkoučím. A přejdeme ke hraní. Komentovat to budu tak nějak pověžně. A hlavně se budu soustředit na to hraní. Jinak myslím, že teď je toho celý YouTube plný, celý český YouTube plný, celá scéna, že máte podpořit Joseho Riche při tom, při té soutěži o nějaký ten festival Machač nebo tak něco. Prostě já už jsem tam Joseho podpořil, Jose je dobrý a dává dobrý věci a tak když mají někomu udělat radost, tak až tu radost udělej, že jo, já nejsem proti tomu, aby prostě někdo dal na Machača a trochu to tam rozpohyboval. On to Jose určitě dokáže a už to tam taky potřebovalo, že jo. Hele, zpět ke týhletý hře a tady k tomu let's play. Už jsem tolik vykecávat. Jo, vypadá to, že tam nezažili naši milovaní nějakou moc velkou krizi či kolizi. Ale jo, dobrý. Jak si to za mnou šinou už. Ale jo, mám na ně docela dobrý nástup, to jako všechno čestné. Tak, máme dvě ze čtyř kol. Jinak děkuju zpátky, že mám 630 odběratelů, byl jsem docela nerad, když po nahrátí tolika videí, když jsem najednou zjistil, že mám jenom 34, že mě dva zrušili odběr, ale jenom děkuju dalším dvěma odběratelům, že si u mě přihlásili subscribe. Moc si toho vážím a doufám, že nějak budu moje videa vyhovovat a tyhle ty věci. No, však to znáte. Tak a jedeme poslední kolo. Tak. Napravě nám hraje Paul Van Dyk. Nebo to prostě tuhle tu písničku vytvořil nějaký Paul Van Dyk. Nevím, zatím jsem o něm neslyšel. Zase nechci říct, že to není nějaký dobrý DJ, ale prostě zatím jsem o něm moc neslyšel, tak. Ale kolo jsem zajel za 3 minuty 53 vteřin. A 5 sekund. Tak, šupnu si se zádama. Už mě boleli. Tak a půjdeme na next race. A budeme ho muset vyhrát, protože... A jo, to vyhrajem. Rozjedem to, joj, ou. Som nedal. Kurva. Mně se bugnulo tlačítko tam. Já ho musím předjet až tady. Jako správnej šílený jezdec. Tak.
jedeme dál. Jo. Ops. Oh. Dobrý. A tady teprve potom budeme mít tu záludnou zatáčku. Ano, přesně tu, kde je tolik krizí a kolizí, jak tak s oblibou říkám. Vypadá to, že jí všichni projeli celkem obstojně. No já jim to přeju podat. Aspoň se tam nesrazí, když už mě nepůjdu. Za mnou nikdo... Oh! Jsem sfailil. Za mnou nikdo není. To tak vypadá. Jo, dobrý. Tuhle se mě jednou stalo, že jsem hrál prostě jednu URL a splet jsem si, že to bylo asi šestikolový. To možná tyhle ty šestikolový a osmikolový možná budu dělat i offscreen, ale nevím. Ale určitě jsem si, jak jsem byl už trochu otupělej, tak otupělé smysly nedali jinak, než prostě, že jsem myslel, že už ten závod prostě končí. A prostě, jak viděl jsem ten cíl, tak jsem projel tím cílem a prostě, a dohrál jsem to. A najednou vidím, ty vole, to auto jede dál a zpomaluje, ne. To nebylo poslední kolo, to bylo jenom předposlední. A ty ruce, jak jsem je měl nad hlavou či za hlavou, už nevím přesně, a prostě ty ruce tak bleskově našly zpátky ty tlačítka. A naštěstí jsem měl druhý upgrade Nitra ještě. To jsem měl nějaký lepší auto než 206. Tak nakonec jsem dal takovej skill, že prostě jedu strašně prostě šílenou rychlostí skrz celý to závodiště a tam předjíždím jednoho za druhým. Takže jsem prvé začal asi podobně jako teďko, a měl jsem docela problém toho prvního předjet, tak teďkon jsem kolem něj prostě v tom závodě jsem kolem něj prosvištěl jak šíp a vyhrál jsem to a bylo to úplně nádherný. Mimochodem hraje moje oblíbený Queens of Stonehenge. Mou oblíbenou In My Head. A já nevím, možná, že si k tomu možná i zaspívám ten refrén. Tak, tady máme naši oblíbenou. Jo, jsem pojebal. Jeď, ty zmrde, jeď, no, sláva. Tak, vypadá to, že se to obešlo bez kolizí. Já to nehraju přímo s tou, teda ne, já to nespívám přímo s tou muzikou, já se budu muset trošku jako to frázování a tak, že to je trochu divný. A já nevím, mohl bych si někdy najít ten text na karaoke texty a naučit se ho, protože to rozumí zpívám fakt rád. Nechce se mě to furt zpívat na, jak šla Naninka do zelí. Tam to už nevytáhnu. Škoda. Mimochodem tohle je poslední kolo a přichází... Jo, je to ona. Přichází ta monumentální chvíle mého vítězství, kdy jsem kolo zajel za 4 minuty 44... Teda, závod jsem zajel za 4 minuty 44 sekundy. Nebo vteřiny, 3 sekundy. Tak a máme... jako výherce obou dvou máme... $1400. Zatím 1400, potom možná přijde i ke slovu druhá
to možná i přijde ke slovu dalších 10 tisíc, až budu mít nějakých těch 50% hry a tyhle ty věci samozřejmě budu mít i víc. Oh, ty vole, co to bylo? Ale to byl docela pěkný předek, co to bylo za auto? To. What the fuck? Aha, tak zase nevím nic. Ale hele, tamhle jede, už ho vidím, počkej. Co ty jsi zač? To je super. Aha, toto jo. Já se podívám, pořád mám 16%, už mám 17%, to je dobrý. Takže já si dám ještě jeden drag. Ah, nope. Tak nic. Jo, to je tenhle ten, jo. Tak to se na to podíváme. Schválně, kdo tam bude, možná, že... Hlavně nesmím zapomenout dávat to podělaný nitro. Teď jsem chtěl říct dvě slova najednou, podělaný a pojebaný, a tak nějak mi to nevyšlo, ale... Oh, no, to si uděláte prhra. Subaru Impreza. Ty vole, já musím jet hodně rychle. Lépe řečeno jak na mydlenej blesk, ale... Hop, hop, do garáže opravdu nechci. O, nechci nabourat lokomotivku. Nechci mašinku, op, chci vítězství, winner! Zajel jsem to za 32 vteřin 46 sekund. Ne, to bylo jenom Mitsubishi Lancer, ale teda, dal mi zabrat, Ken. Ken, to je dobrý. Jmenoval se Ken jak z nějaký barbíny, ale to neřešte. Tak, kolik mám procent? Pořád mám 17%, tak. Skoro, že tam není něco, co by mě ukázalo, jak daleko jsem s tím, jak daleko to mám do dalšího procenta. To trošku nedodělali, ale to neřešte. Já se podívám, máme těch 17%, tak jestli náhodou nemám zase nějaký nový auta v Carlotu. Ne, dobrý. Já myslel, že tam nebourám čelně do toho rohu, to bych nerad. Takže já si tady zajedu do Carlotu a jako nový auto uvidíme. A já nevím, jak dlouho nahrávám. Lexus IS300, to je také. Tak já ještě počkám. Hej, tak. Pardon. A mně se zase chce si říhnout. To snad není možný tohleto. Já jsem tak neuvěřitelný prasák a chlívák. To teďko kopíruji jednu písničku od Desádem. Jinak já to řeknu, Myží s Desádem je to prasák a chlívák. Minule se vychcal přes celý obývák. Tak to jsem se opravdu nevychcal minule přes celý obývák a já se podívám do Opportunity Shop. Myslím, že se tak jmenuje. Ne, je to Car Speciality Shop. Tak. Podívám se, jestli tam náhodou nemám už rozšířenou verzi. Těhletěch. Jo, beru tohle. Takže... Owned. Jo, to je ono. Carneon. Tak toto beru. Tak.
zatím neony nemůžu dávat nikam jinam. Window time, to zatím nemůžeme dávat. Lights. Lightsky dáme asi yellow, dáme žlutý. Charge hydraulics, máme tenhle. Trunk audio, takže... Aha, tak lepší, tohle to nemůžeme mít, komponenty se asi nezměnily. Ne, spinnery dávat nebudeme, jinak já ukážu, co jsou to spinnery. Spinnery jsou tyhle ty pajcácí. A já nevím, mně se to ani tak moc nelíbí, já mám radši klasický disky než spinnery, protože u spinnerů se tam potom... To potom mě nějak divně mate a myslím, že by to snad i bugovalo hru. Aby to stíhalo načíst ty spinnery, protože ty se každý spinuje trochu jinak. Ono, není to ono, no a potom. Já mám prostě radši, když tam je vidět na, normálně na skrz ty disky na brzdy a... Oh! Jsem pojebal! Tak já se teď ukážu jako správná skilla, vytočím zatáčku, dám si chleba s máslem a předjedu všechny hejty třinem. Tak, chleba s máslem si sice nedám, ale... Já nevím, já prostě... mně se tahleta... Mně se tyhle ty videa natáčejí prostě líp než třeba ty videa na ten Minecraft, protože tam nevím prostě, co bych komentoval, o čem bych mluvil tady. Nevím prostě, nějak se mě tahleta série líp komentuje. Nevím proč, nevím jak. Nechci tím říct, že nemám Minecraft rád, ale prostě, že tohleto se mě komentuje líp, nevím proč. Protože tady můžu mluvit o texturách a o tom, co se čemu kdy podobá, o krásné muzice, kterou tu teda dávají dobrou. A prostě o životě tu můžu povídat a vlastně můžu tady říkat i moudra, co jsem se kdy setkal s Kuningem a tak, i tyhle ty jiné věci a prostě v Minecraftu mluvit o texturách, to by bylo jako... To by bylo jako, mě tyko nenapadlo vhodný přirovnání a navíc hodně vtipný přirovnání, ale dejme tomu, že by to nebylo zrovna nejlepší, bylo by to jako, já to zkusím něco vymyslet, dejte chvilku, bylo by to jako... No to je jedno, kašlu na to, je, Mustang GT a byl poslední, jo. To je něco v pořádku se světem. Takže... Prostě mluvit v Minecraftu o texturách není ono a tam vlastně není o čem mluvit a... Pořád tam jsou ty textury ty samý. A mluvit tam o muzice taky nejde, protože muzika tam opravdu je naprosto strašná. Mně se teďkon buguje hra, mám jenom jedno FPS, dá si někdo? Tak počkat, já to teďkon na chvilku vypnu. A hned mě to zase naběhlo, takže já se podívám, kolik máme procent. Máme 18% ze hry. Tak já zkusím ještě drift, jo, drift dám, drift mám rád. Tak, křupnu si s krkem. Škoda, že to neslyšíte, protože to byste se asi podělali. Ale ne, možná, že i dobře, že to neslyšíte. Co bychom si měli říkat? Nic vás nemůžu. Ne, to je to super, myslím. To bude... Nevím co. Ale jedno z těch aut bych hrozně chtěl. Nejradši Skyline, nebo fakt to Audi. Audi nejsou tady vážně dobrý auta. Opravdu podařilo se mě podrobit takovýmu tuninku, že by se kde kdo i podělal. Ale jinak jsem rád, že tady nejsou takový ty lepší značky jako Lamborghini a tak, nebo Ferrari, nebo ono i Maserati.
že tady nejlepší značka, co můžete mít, je tu Subaru, asi tak, a já teďko nevím, jestli znáte tu fotku, že vlastně někdo předělal nápis Subaru na svém autě, předělal někdo na nápis Subaru na nápis Su na baru. Ale to už přinecháme tomu Koumalovi. Já tady dám nějaký drift. Dobrý. Kolosál drift, myslím. Jsem prej too slow. Ale pomáhá to mý flow, ale to nevadí, takže... Jinak máme třetí kolo, poslední kolo. Co jsem rád. Prej, už mě to tu píše hurry. Prej bych měl začít konečně něco dělat. Ale zatím jo, zatím dělám great drift, super drift. Já si nestěžuju. Takže jsem vítěz, skore 106,53 532 tisíc, teda 106,532, takhle. Buďme upřímní. To jsem chtěl, ty vole, já dal 106 tisíc, to se nedá, to se nestává jen tak, ale jo, dejme. Takže já... Je, zase Queens of Stonehenge in my head. A je to z alba Lubiec, nevím jak se jmenuje. To je jedno, podíváme se do... Hotel Plaza. Tohle to je Hotel Plaza, nebo Hotel Plaza. Nejsem jistý, ale to je jedno. Nevím, jestli je tohleto opportunity show. Měl by být? Ne. No, to je jedno. To už nespasím. Nevím, proč to vždycky dává takhle. I need speed od Caponeho. Engine máme, já se podívám, jestli náhodou není nový Nitro. Side není, brakes, ne, všechno instalované. Jaká škoda. Jinak nevím, jestli jste to ode mě už slyšeli, možná, že se opakuju, což by mě docela mrzelo, kdybych se opakoval, já se opakuju nerad, ale možná, že... Takže já vás po druhý vítám u tady toho let's play. Stalo se to, co se mně dlouho už nestalo, protože pomazání souboru se to ani nemělo jak stát, došla mě paměť na disku, tak... O něco málo jste přišli, vlastně o jeden závod a kus ježdění, a kus volného ježdění, ale není to nic moc. Mamka se mezi tím uklidnila s tím, že chtěla jít na internet a já jsem tady poněkud překážel s těma mýma, tak říkajíc, holovinama a blbým kecáním, ale mamka nemá to správné pochopení tak trochu, tak... Ale vysvětlovat jí to by byla holá sebevražda, v každém případě... Vyhrál jsem jeden závod, jsme v 19% hry. Takže já si vyhraju ještě jeden závod a uvidíme. A dostaneme se do dalšího procenta, já nevím, tenhle ten díl, jestli já ho mám nechat takhle dlouhej, anebo ho rozdělit na dva party. A možná, že ho i takhle dlouhej nechám. Ono, kdyby se to renderovalo a uploadovalo nějak rychle, tak to asi rozdělím, ale ono to zase tak strašně závratný není. Myslím si, že to nebude zrovna nějak třeba... Oh. Tohle bude tvrdý. Oh. Jsme tady všichni kolektivně nabourali, já ho tady zapomnu tímhletím. Jo, a je to velmi dobrý trik tohleto. Se mi povedlo.
pak to za mnou odsasí. Jo, to je to Audi TT. Ty vole, já musím zdrhat, to je Audi TT. Jinak Audi TT si potom koupíme určitě taky, to jsou skvělý auta. Jo, dal som. A Audi TT to teďkon, já nevím, kdo ho má, Peter. Peter teďkon sfailil, protože on tady všude bourá a do prdele. No a teďkon jsem to sfailil já, protože on měl menší poloměr zatáčky. Takže je to na 4 kola, právě jedeme třetí a já se pořád držím na předním místě. A teď jsem to trochu sfailil. Mě určitě předjede, vsaďte se. A dobrý, nepředjede. Teďkon mě málem předjel. Dobrý. Zatím se držím. Jen ať mě to vydrží, tak zatím. Tohle to je poslední kolo. Vítr maličko ztratil násko. Musím maličko přidat na hardbreaku. To bylo až moc. Tady si ho musím trošku bloknout. Jo, to je ono. Dobrý. Ne, nikam nejedeš. Zapomeň. Takže znova málo místa. Já se na to snad už asi vykašlu. A doděláme to v příštím videu. Takže, jestli se vám video líbilo, dejte like. Jestli se vám líbím já, dejte odběr. Těším se na vaše komenty a mějte se warfairově.